Představte si na chvíli, že plánujete svou příští dovolenou, letenky jsou rezervované, zavazadla zbalená a najednou všechno se zhroutí. Přesně to se právě stalo v globálním leteckém průmyslu a důsledky jsou naprosto ohromující. Air India právě učinila rozhodnutí, které otřásá celým mezinárodním letectvím. Ale pozor, to je jen začátek řady událostí, které by mohly navždy změnit způsob, jakým cestujeme. 19. června 2025 zůstane zapsán v historii komerčního letectví. V tento den Air India náhle zrušila více než 20 letů, čímž uvěznila tisíce cestujících na letištích po celém světě. Delhi, Dubaj, Londýn, Heathrow. Všechna letiště byla ochromena. Celé rodiny uvízly na letištích, obchodní cesty byly zrušeny, cestující zmeškali navazující lety. Proč ale bylo přijato tak drastické rozhodnutí? Odpověď je stejně znepokojivá jako nečekaná. Po tragické letecké nehodě letu Iwer 171 poblíž Ahmedabadu, při které zahynulo více než 270 lidí, se Air India rozhodla pozastavit 15% svých dálkových letů. 15%. Uvědomujete si, jaké to má dopady? Každý týden to znamená stovky tisíc postižených cestujících. Ale tady to začíná být opravdu znepokojivé. Společnost okamžitě zahájila nouzové kontroly celé své flotily letadel Boeing 787 a 777. Z 33 letadel Dreamliner společnosti Air India jich již bylo zkontrolováno 26, ale od incidentu bylo zrušeno 66 letů. Tato čísla jsou děsivá. Tyto preventivní kontroly nařídilo indické ministerstvo civilního letectví. Ačkoliv zatím nebyla zjištěna žádná závažná systémová závada, zůstávají v platnosti přísnější bezpečnostní protokoly. Každé letadlo musí před obnovením provozu projít důkladnými testy. A co kdybych vám řekl, že nejde o ojedinělý případ? American Airlines také právě na dobu neurčitou pozastavila svou jedinou linku na Blízký východ, která spojovala Spojené státy s katarským Dauhá. Linku provozoval každý den, hádejte co? Boeing 787-9 Dreamliner. Tato strategická spojení, která cestujícím umožňovala přestup na rozsáhlou síť Qatar Airways v rámci aliance Oneworld, je nyní přerušena. Náhoda? Nemyslím si. Varovné signály se množí v celém odvětví. Situace na Blízkém východě dramaticky zhoršuje situaci. Geopolitické napětí donutilo uzavřít několik vzdušných prostorů, což přinutilo letecké společnosti odklonit lety, což výrazně prodloužilo dobu letu a snížilo provozní efektivitu. Výměna raket mezi Izraelem a Iránem vytvořila geopolitickou turbulenci, která paralyzuje regionální leteckou dopravu. Emirates, jedna z největších leteckých společností v regionu, pozastavila všechny lety do Jordánska a Libanonu do 22. června a do Iránu a Iráku do 30. června. Qatar Airways, Etihad, Royal Jordanian, Air France, Lufthansa všechny museli urgentně upravit své lety. Jen za několik dní bylo zrušeno více než 500 letů na hlavních letištích v Tel Avivu, Dubaji, Amánu, Istanbulu a Bejrutu. Americká ambasáda v Dauhá vydala veřejné bezpečnostní varování, v němž americkým občanům doporučila, aby se vyhýbali veřejným místům s vysokou viditelností a chovali se diskrétně. Toto vyhrocení situace podtrhuje rostoucí hrozbu pro civilní letectví a mezinárodní cestující v této oblasti. Ale počkejte, je tu ještě něco hlubšího. Tyto události odhalují skrytou křehkost leteckého průmyslu, kterou nikdo nechce přiznat. Letecké společnosti provozují své dálkové flotily na maximální kapacitu, bez jakékoliv rezervy. Když nastane problém, vše se zhroutí jako domeček z karet. Podle údajů letecké analytické společnosti Cirium provozují Spojené státy přibližně 358 týdenních letů s cestujícími na Blízký východ, což podtrhuje strategický význam těchto tras a značný dopad jejich narušení. Uvědomte si, že Air India vlastní 33 letadla typu Dreamliner, ale uzemnění pouhých několika letadel způsobilo zrušení 15% jejich mezinárodních letů. Tato provozní zranitelnost je děsivá. Mezi postižené trasy patří klíčová spojení jako Dubaj-Dili, Amsterdam-Dili, Zurich-Dili, Paříž-Charles de Gaulle a Bengaluru-Londýn-Heathrow. Na vnitrostátních linkách byly zrušeny lety na frekventovaných trasách mezi Bombají, Ahmedabádem, Pune,
Amritsárem, Indorem, Kalkatou, Coimbatore a Vadodarou. Za jediný den bylo zrušeno 20 letů, což narušilo cestovní plány stovek cestujících. A tady je skutečný problém. Boeing. Po krizi modelu 737 MAX, která otřásla celým odvětvím a na měsíce uzemnila stovky letadel, vsadil americký výrobce na model Dreamliner, aby obnovil svou reputaci. Dnes však s novými pozastaveními letů modelů 787 a 777 důvěra opět klesá. Tato situace vyvolává hluboké otázky ohledně dlouhodobé spolehlivosti velkých letadel Boeing, zejména modelů 787 Dreamliner a 777. Obě společnosti Air India a American Airlines jsou na těchto modelech 787 závislé pro trasy, které nyní pozastavily. Tato znepokojivá paralela vyvolává obavy, že základní technické problémy mohou být závažnější, než se původně odhadovalo. Důsledky tím ale nekončí. Odborníci předpovídají dominový efekt, který by mohl ochromit celosvětovou leteckou dopravu. Vzhledem k tomu, že napětí na Blízkém východě neukazuje žádné známky uklidnění a bezpečnostní kontroly se všude zpřísňují, další společnosti z aliancí One World, Star Alliance nebo SkyTeam by mohly brzy následovat. Představte si, plánujete urgentní služební cestu, svatbu v zahraničí, rodinnou dovolenou. A najednou nejsou k dispozici žádné lety. Globální dodavatelské řetězce jsou narušeny, mezinárodní obchod se zpomaluje a samotná integrita systému civilního letectví je zpochybněna. Tato dvojí krize je také zkouškou odolnosti leteckých společností a jejich strategií pro reakci na krize. Poté, co čelili jedné vlně turbulencí za druhou, od pandemie COVID-19 přes zpoždění v dodávkách až po úzká místa v dodávkách letadel, nyní společnosti čelí souběžnému tlaku ze strany technických inspekcí a regionálních konfliktů. Nejvíce alarmující však je, že tato krize odhaluje, jak moc jsou letecké společnosti závislé na několika typech letadel, létajících v čím dál tím nejistějších vzdušných prostorech. Na rozdíl od letadel pro krátké vzdálenosti, která lze s určitou flexibilitou zaměnit, jsou dálková letadla jako Boeing 787 a 777 často naplánována tak, aby létala téměř na maximální kapacitu. To znamená, že jakékoliv neočekávané výpadky způsobené kontrolami, zpožděními nebo odkloněním letů mohou během několika hodin vyvolat řetězovou reakci zrušených letů na několika kontinentech. Rozhodnutí společnosti Air India zrušit 15% svých letů velkokapacitními letadly tuto křehkost ještě podtrhuje. Trhy s pronájmem letadel jsou napjaté, náhradní letadla jsou vzácná a výcvik posádek pro různé typy letadel v krátké době je logisticky složitý a neúnosně drahý. V podstatě mají letecké společnosti velmi malý manévrovací prostor, když udeří krize, zejména když se sejde několik událostí najednou, jako je tomu v tomto případě. Širší dopad je jasný. Letecké společnosti, zejména dopravci poskytující komplexní služby, závislí na globálních sítích, budou možná muset přehodnotit redundanci, diverzitu flotily a regionální expozici. Investice do mírně větší rezervní kapacity, rozvoj větší provozní flexibility a testování odolnosti sítě v různých geopolitických scénářích by měly být součástí budoucího plánování. V současné době je příliš mnoho dálkových tras závislých na příliš malém počtu typů letadel létajících v čím dál tím nejistějších vzdušných prostorech. Letecký sektor je tak opět připomenut svou zranitelností nejen vůči mechanickým poruchám nebo lidským selháním, ale také vůči měnící se dynamice globální bezpečnosti. Tato dvojí krize, technická a geopolitická, by mohla představovat kritický bod zlomu pro světovou leteckou dopravu. Je to varovný signál, který nutí odvětví přehodnotit svou strategii redundance, diverzitu flotily a regionální expozici. Incident AI 171 a nepokoje na Blízkém východě jsou tragické a destabilizující, ale mohou také představovat zlomový okamžik. Výzvu pro globální dopravce, aby se připravili nejen na běžné narušení provozu, ale i na souběžné šoky, které zasáhnou samotné jádro infrastruktury dálkové letecké dopravy. Budoucnost mezinárodní letecké dopravy se rozhoduje právě teď.
Rozhodnutí přijatá v nadcházejících týdnech určí, zda budeme svědky pouhého dočasného narušení nebo hluboké restrukturalizace světové letecké dopravy. Jedno je jisté, cestování už nikdy nebude jako dřív. Otázkou již není, zda se tato krize rozšíří, ale kdy a jak změní způsob, jakým cestujeme po světě.